Pánové, jsem rád, že jste si pro své působení jako programátoři vybrali zrovna naši firmu. Musím vás ale na něco upozornit. Práce v naší firmě od vás bude vyžadovat celého muže. Kromě toho budete muset být schopni pracovat za jakéhokoliv počasí i za jakékoliv situace. Za požáru, zemětřesení, povodní, uragánu a dokonce i za krásného počasí! Dobře, že odpadl, nepotřebujeme slabé jedince. A co vy, mladí muži, cítíte se na to? Pane, ano, pane! Dobře, právě jste nastoupil. Váš pracovní stůl je přesně tamhle. Vlastně tamhle. Váš počáteční plat je 1 svačina, teplá, denně, plus 2 hrnky čaje. To je všechno. Odchod! Tak co, chlapci? Jak jde programování našich nových projektů? Call of Honor 18 a Speed Is 31. Víte, pane, docela dobře, ale mám takový malý nápad. Cože? Nápad? Ano, nápad, protože ty hry jsou pořád o tom samém a myslím, že by hráči přivítali něco originálního. Originálního, ano. Hráči. Víte, co to jsou hráči? Zákazníci. Ne! Hráči jsou tupá, neprimorná holena! Debilové, kteří budou hrát to, o čem já řeknu, že je to skvělá hra, legendární hra! To si oni koupí a to oni budou hrát, chápete to? Ano, ale opravdu mě napadlo, že by tam Ne! Vy nemáte myslet! A vůbec, už neštvete dost dlouho! Zbalte se a vypadněte! Okamžitě vypadněte! Ale jestli někomu jenom ceknete! si pište, že ceknu. A všude ve světě se o vás dovědí, jak tady zacházíte se svými zaměstnanci. A proč je práce v dolech mnohem lepší než u vás. To byste si mohl zkusit! Vy, to si také zkusím. Obrázek! Ne, uklidni se, myslím. 1, 2, 3. Máme problém, zavoláme komu? Zavoláme ONANI nadržené ne. Dobrý den, je tam organizace na ochranu nadnárodních institutů? Ano, problém. Velký. Programátor. Zlikvidovat. Fotku pošlu. No, jistě, připlatím. Když na to pošlete své nejlepší lidi, rád připlatím. Ale rychle, prosím vás, rychle. Ano, jistě. Spolehněte se. Děkuji. Nasánou. A máš to, Nováku. Sakra, na blbýho programátora je dost rychlej. Kdy pak by jenom mohl být? Nevím, rozdělíme se, ty půjdeš, běž tamhle. OK. A já to tady někde pohledám. Cukroušek volá zajíčka. Rozdělujeme se, OK. Tak, kde pak asi je... Kdo vás poslal? Jo, co chceš? Kdo vás poslal? Smith, ten váš bývalý šéf, Kolik vás tu je? je nás... Tak Smith, počkejš mi, to si s tebou ještě vyřídím. Ty! Ano, já. Proč jsi nemohl v klidu odejít? Prostě jsem nemohl. Proč ne?
protože celý svět se musí dozvědět pravdu. To se nestane! Citrlo, autkata! Ne, to nesmí být. Bohužel. Každá hra má být originální.